Tak zdravíme vás a vítáme u nového živého streamu, dneska speciálně v úterý večer a se speciálním hostem, kryptohostem Lukášem Hlobilem. Ahoj, Luky. Ahoj. A Lukáš Hlobil, znáte ho taky jako Andrého z našeho Discordu nebo Crypto Drops Research na X-ku, člověk, který právě vede tu naši krypto VIP komunitu na Discordu. A s námi také můj kolega Martin Klas. Ahoj, Martine. Ahoj, Petře. Ahoj, Lukáši. A zdravím všechny. A Martina znáte z PM Tradingu, ale také Martin vlastně spravuje portfolio, protože obchoduje v rámci toho našeho krypto VIP, takže tam, kde máte vlastně na PMku Forex, akcie, DAXko, komodity, tak Martin obchoduje i kryptoměny v rámci té naše komunity, aby tam bylo takové to kontinuální obchodování. Takže dneska poprvé vlastně v kompletní sestavě, pokud je o krypto VIP, už vám ještě Dominik Lukeš hodí nějaký odkazy do live chatu. Zdravím taky Barboru, budeme rádi za zpětnou vazbu, jestli nás vidíte, slyšíte a jestli můžeme takto společně pokračovat dál. A dnešním tématem je aktuální tvorba kryptoportfolia, rotace coinů, je tady taky soutěž připravená, která bude v rámci toho streamu zveřejněna a nějaké další komentáře tam dám hnedka za chvilku. A takže pojďme se podívat ještě v rychlosti na jednu věc, disclaimer. Klasicky musíme dát upozornění samozřejmě na to, že to, co tu bude zmíněno, co tu zazní, tak se nejedná o investiční doporučení. Kort u těch kryptoměn je potřeba to samozřejmě trošku zmínit, budeme tu možná zmiňovat nějaké zajímavé coiny, zajímavá procenta, mám tu taky připraveno i svoje kryptoportfolio, kde jsou nějaký stovky procent, ale je otázka, v jaké fázi aktuálního bulu jsme, takže se nenechte zlákat k nákupům, prodejům. A jednoduše, co tu zazní, tak je opravdu pouze informativní. Pozor na to. A rovnou jsem tu říkal, že máme soutěž. Tak ano, v průběhu streamu bude vlastně soutěž o pro tři lidi na měsíc zdarma krypto VIP komunita. V průběhu streamu, takže může to být za 5 minut, může to být za hodinu. To uvidíme, necháme to na Lukym. Luky už má připravenou otázku. Co je potřeba být vlastně v rámci té naší free Discord komunity. Takže Dominik dá potom do chatu odkaz, má to případně v popisku toho videa, free Discord, tam se přihlásíte, vyskytne se tady ten, přidejte se na free DC a tady dáte tu zelenou fiveku, pokud to tak ještě nemáte. Takže kdo tady dá tu fiveku, otevřou se mu tady tyhle ty vlákna free Discord, a potom v rámci těch free kryptoměn, tak první tři, co sem napíšou správnou odpověď, tak teda budou vylosovaný, nebo budou prostě braný za vítěze a budete mít potom měsíc zdarma krypto VIP. Čili se přidat na tu naší free Discord skupinu a potom ještě případně do nějaký dotaz, komentář, tak pište do chatu, Dominik vám případně ještě pomůže, ale to ještě v průběhu toho streamu ukážeme, jinak Discord asi znáte obecné trading akcie PM Trading, teda pod vedením Martina a krypto VIP, kterou má na starost právě Lukáš a v rámci i toho je tady obchodování PM Trading, vlastně krypto trading, tedy i to obchodování kontinuální, konzistentní v rámci těch kryptoměn. Takže tolik asi zatím Discord a na úvod by to možná stačilo, už ještě v průběhu toho streamu dám nějaký komentář nebo se ptejte, kdyby něco nebylo jasný, ale bude teda se soutěžit tady tímhle s tím stylem. A dnešní téma asi celkem, řekl bych, zatím jasný. Pojďme na první takovou oddechový komentář, řekněme. Já bych tu rád určitě udělal takový ještě jakoby jeden disclaimer. Kryptoportfolio. Taky jsem to kdysi bral trošku s nadhledem, říkal jsem si, Bitcoin je to jediný, co má přece smysl držet jakoby dlouhodobě, hodlovat a samozřejmě potřeba, pokud to je nějaký začátečník, tak si říct, že je tady nějaký Bitcoin, hodl a tak podobně, všechno v pořádku a pak je tady čistá spekulace, investice, způsob, jak vydělávat na kryptoměnách, takže to je ten trading, to je to investování třeba nějakých těch altcoinů, o čem to dneska bude, stavba portfolia, které ale má nějaký začátek a konec. A dneska právě to bude o tom, v jaký té fázi jsme, zda má vůbec smysl začínat dneska budovat nějaký to portfolio a taky kdy se ho zbavit, protože tam je to docela dost podstatný. U HODL BTC můžete držet a zbaví se to třeba toho vaše děti, záleží, jak to máte nastavený.
A ještě v rámci té naší krypto komunity máme tam airdropy, staking, menší coiny, investování, gamify a tak dále, tak dále. Dneska to úplně nebude tolik o těch airdropech, o tom stakingu, o tom byla předchozí videa, dneska to bude o tom budování portfolia, to opravdu nákupy nějakých coinů s nějakým důvodem, případně obchodování, trading kryptoměn zase z nějakých důvodů, s nějakými paterny a tak dále. Zase to samozřejmě o toho bude více potom třeba Martin a jeho technická analýza. Tak jo, za mě to je v úvodu všechno. Kluci, máte na ten úvod něco, čím byste mě třeba chtěli doplnit? Řekl jsem něco špatně nebo případně jinak, než byste si přáli? Případně můžeme jít do toho dnešního tématu. Tak já jenom na úvod, že tady ten stream bude hodně o tom, jestli tradovat nebo investovat a nebo rotovat. To jsou takový tři základní pilíře toho bull marketu, kde člověk se rozhoduje, jakou částí portfolia bude co dělat a v čem je vlastně dobrý a čeho se má držet, aby co nejvíc maximalizoval ten svůj zisk. Jo, pojď. Martine, máš k úvodu něco? Já asi nemám nic, podle mě jste to řekli naprosto krásně. Já tam akorát v průběhu live streamu budu dodávat nějaké svoje pohledy na trh. Je super, že je to takový zamyšlení, jestli investovat, protože to portfolio, který vám ukážu, tak já jsem ho sestavoval začátkem roku, takže v podstatě jsem takový ten nováček v tom trhu. A ukážu vám vlastně, jak nad tím přemýšlím, jaký coiny hledám. A třeba tím spouknu i vlastně ty naše dvě témata najednou. OK, super. Tak pojďme na to. Pojďme na asi tu základní i otázku. Začnu u Lukyho. V jaký fázi cyklu, jestli to je cyklus, jsme, v jaký fázi bull marketu jsme, akumuluje se teďko, nebo už se prodává, nebo se právě rotuje. Pojď nám zkusit trošku naznačit, pokud jde o Bitcoin nebo ty altcoiny, v jaký fázi cyklu jsme, nebo toho trhu. Tak teď už jsme v také pozdější fázi, přece jenom čeká nás teďka za 2 týdny halving, který mnoho lidí označovalo, že v tomto bullrunu, že tento bullrun bude takový zrychlenější a kolem toho halvingu už můžeme topovat, což je pořád jako ve hře. Sice to asi vypadá spíš, že ten trh bude ještě jednou nahoru, ale už je to taková sázka trochu na nejistotu. A právě nejlepší čas investování je samozřejmě vždycky, když ty trhy jsou naprosto v krvi, když není žádný zájem o ty kryptoměny a to platí o akcích, to platí o všech aktivech, že jakmile přichází to FOMO, kdy už slyšíte v televizi, že se lidi baví o Bitcoinu, jsou tam speciální pořady na ČT24 nebo na novinkách, každý druhý den máte zprávu o tom, že Bitcoin překonává all time high, tak už to není úplně ideální čas do toho trhu jít jako naplno a musíte využívat spíše ty alternativní způsoby, jak ten trading nebo investování do specifických narrativů a nelze jako plošně si nakoupit ty coiny ve velkém a čekat od toho nějaký velký růst. A my si teda, že už teďkon jsme v nějaký té fázi takového toho, že úplně jako být all in teďkon krypto, podle tebe jo nebo ne? Podle mě, pokud bych tam měl teďka vstupovat od nuly, tak už tam není takovej risk reward, že bych tam chtěl vstupovat jakože all in. Jak jsem říkal, můžu si vybrat nějaký alternativní způsob, kdy budu fakt si vybírat individuální coiny, které prostě se točí v nějakým narrativu, anebo budu mít nějakou strategii v tradingu, ale jako investičně, že bych si teď koupil a seděl na tom 2 roky a nic s tím nedělal, tak to si myslím, že už ten čas pro to není. A když jsi nakupoval do téhle fáze, třeba nějaký úplně jako prvotní nákupy do tohle z toho cyklu, je to pár měsíců zpátky, nebo jsi to akumuloval už třeba před tím rokem, dvěma? No de facto hlavní část pozice jsem kupoval při pádu FTX, takže to už je 2 roky zpátky. To byl vlastně ten největší propad v těch kryptoměnách. OK, čili kdo aktuálně vlastně drží, tak už by mohl přemýšlet o nějakých prodejích. Myslím si, že určitě. Myslím si, že spousta lidí už v této fázi jako prodala část svého portfolia, protože
Přece jenom oni jsou třeba už 10x, 20x na některých coinech, což už jsou obrovské zisky. Je fakt, že se říká, že u krypta to není jako u akcí, kdyby se řešili procenta, tak u krypta se jako řeší x. Kolik x to dává. Jako tady u těch menších coinů. Martine, jak jsi na tom ty a to portfolio? Říkáš, budoval jsi to no, v začátku roku, tak už jsi se něčeho i zbavoval, nebo tím jenom akumuluješ? Jak to máš? Zatím čekám. Já vlastně jsem se musím úplně přiznat, že mým cílem nikdy nebylo jako dělat krypto trading, jo, ale že bych jako někdy chtěl nakupovat na spotu kryptoměny, držet je a být jako investor hodler, tak to rozhodně ne. Ale tím, jak prostě na tom trhu nebylo co obchodovat, Bitcoin byl jednosměrný, svedli se s tím vlastně i většina těch altcoinů, tak ono tam nebylo co tradovat, takže já jsem měl prostě volné peníze. A říkám si, tak dobrý, tak když to jede, tak já do toho naskočím, aby to nebylo úplně, že jsem to jakoby zavřel oči a nakoupil, tak za chvilku ukážu i nějaký myšlenky, jak jsem to nakupoval. A mě třeba vždycky blbý říkat jako úplně opak toho, co říká člověk přede mnou. A třeba podle mě, podle toho mýho pohledu na trh, tak v altcoinech ještě je příležitost. Protože oni se mrskají hodně dole a ty návraty na ty původní hodnoty, ty 2-3 roky zpátky, tak tam jsou jakoby obrovský prostory pro ten růst. A já jsem vlastně tím, jak jsem to nakoupil ještě hodně začerstva, je tam zhodnocení někde okolo 20% jenom. A tak já jsem připravený to třeba i držet. Takovou tou cílovou metou, kdy se fakt jakoby budu rozhodovat, co s tím portfoliem udělám, jestli se ho zbavím, přikoupím, tak bude rozhodně halving. Myslím si, že tam to může ještě ulítnout. Na druhou stranu jsem taky připravený na to, že to vůbec neulítne, že celý halving bude spíš jakoby nafouknutá bublina, protože marketing, že jo, pojďme lidi dostat do trhu a pak to vypláchneme. Takže jsem vlastně připravený i na tuhle věc. Nemám tam určitě žádný all-in, byla to prostě volný kapitál, který jsem tam vlastně upsal. Takže já určitě budu s tím portfoliem čekat na ten halving a pak až po něm se budu rozhodovat, jestli z nějakého, řekněme, swingových pozic udělám třeba investiční. Luky, kdy může být ten top pro ty altcoiny? Jak to vlastně funguje, nebo jak to jako vnímáš, už jsi zažil nějaký ty bullruny, odcykly, pády, růsty, tak roste Bitcoin dal all time high, teďkon mají přijít ty altcoiny, bude nějaká jako další speciální alt season, že jako to bude další nějaký velký růst, nebo jestli to jako máš nějak vysledovaný, co udělá Bitcoin, co potom udělají ty třeba alty a co by mohlo být ten top pro ty altcoiny. Tak tradičně v těch minulých bulech to bylo vždycky o tom, že Ethereum začalo získávat na síle na základě nějakého narrativu. Teď vlastně je ten hlavní narrativ spekulace kolem schválení ETF-ka na Ethereum. A jakmile to Ethereum začalo růst, tak to chytlo sebou jak další major Layer 1 sítě, tak hlavní DeFi projekty na Ethereum. A ty pak potáhli celý trh těch altcoinů nahoru. Pak jako dnešním bullrunu ten trh může jít daleko výš, co se týká té výsledné valuace, ale já si myslím, ještě abych doplnil Martinovu tezi, co říkal předtím, ono je totiž velký rozdíl v současném bullu, jak se dívat na ty staré coiny, já tomu říkám dinocoiny, a jak na ty nový. Myslím si, že dnešní ten bull je brutálně o těch nových coinech. Prostě každý ten zalistovaný coin na Binance získal brutální pozornost a okamžitě velkou valuaci. A tu valuaci si musí vzít jako z těch zbylých altcoinů. Není možný, aby všechny dobrý altcoiny byly v top 100 dle market capu, protože tam je prostě jenom 100 míst. A ty nový coiny se tam derou jako hodně velkým tempem a bude se někde muset vzít ten kapitál a úplně nevidím, že by jako ten trh mohl růst jako do nekonečna, no. OK, takže když ten trh bude růst, tak samozřejmě ty, co už tom jsou naložený, tak prostě zavírají zisky. Tak řekněme, že přijde jako nějaká zpráva, nebo dneska Bitcoin, že ho oslabuje Ethereum taky, to minus kolik, 5, 6, 7%. Tak co to možná jakoby zajímavá místa, kdy naopak si přikoupit, tak myslíš si, že teďkon je ještě aktuální přikupovat, kdo to jako by nestihl, tak teď, kdyby se udělala nějaká šance minus 15, 20% u nějakých těch altcoinů nebo u toho Bitcoinu, Ethera, tak je to podle tebe zajímavý, nebo už to je možná nějaká předzvěst konce?
Ne, já ty pořád myslím, že jsme v tom módu, jakože buy the dip, že tam prostě ten Bitcoin udělal pár procent dolů a už na Twitteru plno zprávek končíme, že prostě prodáváme, ale myslím si, že tady pořád ještě nehrozí nějaký velký crash, protože jakmile není velký outflow z těch bitcoinových ETF, že tam, že by byl nějaký dlouhodobý nepoměr mezi tím inflow a outflow, přílivem a odlivem peněz do těch ETF, které opravdu jako ten trh teďka drží, co se týče toho bitcoinu, tak ani u těch altů jako nemusíme vidět nějaké velké propady. Už v těch minulých bulech bylo častokrát v rámci celého bulu, že třeba ten trh, většina altů třeba spadla o 20-30% několikrát v rámci toho cyklu, toho bulu. Takže tohle tady můžeme vidět znovu. Jo, super, mám na to stejný pohled. Tak ještě než se podíváme na ta naše portfolia, tak a na ten trading, tak bychom se podívali trošku na trendy. Bavili jsme se mnohokrát o aktuálních trendech, tak zase kdyby si Luky trošku nastínil trendy, proto se spojí trošku i s tou rotací potenciální, kdo jakoby nestihl třeba úplně v tom teďkom být zainteresovaný, tak třeba i ty jako často rotuješ. Tak co to znamená, že jako rotuješ třeba mezi těma coinama, mezi těma trendama, sektorama, jak to vlastně funguje v tom kryptosvětě? Protože v tom akciovém tak nějak to jako známe, ty sektory, jestli budou ropáci nebo technologie, tak tady to funguje jak u toho krypta? No, je to taková psychologická hra, bych řekl. Hodně ta rotace byla populární právě v bear marketu, kdy ten trh jako celek prostě šel spíše dolů nebo do strany, ale i tak se dalo vydělat obrovský zisky na rotaci těch narrativů. Jakmile přišla nějaká zpráva, nějaký katalyzátor, který dokázal odpálit nějaký sektor, tak okamžitě ty coiny šly třeba během týdne jako o stovky procent, jako třeba desetkrát ty hlavní lídři udělali. A tady tento průběh se opakoval týden co týden, kdy ten kapitál se přelíval z narativu do jiného narativu. Ať už to bylo třeba v rámci ekosystému, v současné době třeba přeliv kapitálu ze Solana ekosystému do Base Chainu, kde pak ty coiny jakože začnou na to reagovat vždycky. Najednou se ten narativ na krypto Twitter, do YouTube videí, všichni začnou mluvit o tom, že Base Chain je prostě nová meta, nový narrativ a všichni do toho začnou skákat do těch coinů. Takže v tomto ohledu je potřeba identifikovat si ty hlavní narrativy ještě v okamžiku, kdy vlastně nejsou populární. Já jsem třeba právě upozorňoval v posledních měsících na Twitteru a ve svých článcích nebo ve skupině, že ten RWA narrativ, Real World Assets, pořád neměl ten hlavní katalyzátor, který dokáže jako povznést ten zájem o tady ten narrativ. A před 2 týdny jsme ten katalyzátor dostali tím, že BlackRock vlastně začal tvořit svůj fond, který tokenizoval na Ethereum síť. A to odpálilo okamžitě spoustu článků na internetu a lidi začali do toho skákat. A vznikla nějaká davová psychóza a rotace v tom narrativu. Třeba z AI coinů, které v tu dobu začaly topovat. I když v dnešní době vlastně v tom bulu je dobrý prostě být ve všech tady těch narrativech. Ani ne tak rotovat, prostě identifikovat si ty kvalitní narrativy a ty lídry, anebo nějaký low capy, který můžou v případě dalšího katalyzátoru zase vyrůst. A je prostě zajímavý jako mít to nasledovaný tady v těch propadech, aby případně člověk mohl dokoupit ty opravdu kvalitní projekty. Takový klasický watchlist. Tak já jsem byl před rokem na nějaký kryptoakci, tam měl týpek tričko, ten ZK Sync, potom z toho bylo halo a tohle. A teď jsem byl na akci a měl tam týpek tričko Base. Jsem si říkal, OK, to jsou pak se úplně střídá, jak začneš kolem sebe vidět tyhle ty věci, tak už je možná právě pozdě, nebo už jako bacha, bacha. Tak jo, ty jsi mi posílal předtím nějaký seznam těch trendů. Tady bych jako měl zmínit, tak AI, RWA, Base Chain, Solana Chain, Linea, Phantom, GameFi, Bitcoin ekosystém. Možná ještě bych doplnil třeba meme coiny klasický, ty asi jsou držáci vždycky, když jsou peníze navíc.
Tak rotování podle tebe teda vlastně dá se aktuálně držet téměř jakoby cokoliv, nějaký ty top projekty z těch sektorů. A tak nějak jakoby skoro psychologicky, z hlediska nějakého momenta, tak jako vyčkávat, jaký ten sektor bude mít nějaký hype z těch různých důvodů, typu BlackRock se zmíní o prostě RWA, tak šup a RWA samozřejmě roste. A tak ale to už má skoro smysl potom zavírat, že jo, profit, jako být tam a prostě zavírat. No to záleží právě, jak si myslíš, že ten narrativ bude silný v tom bullrunu. Třeba u AI jsme měli, de facto už jsme byli ve třetí vlně nějakého zájmu. Když vyšel ChatGPT a Midjourney, tak v té době se začalo poprvé mluvit o AI a byl jak na akcích, začalo být trochu jako, to ještě nebylo ani FOMO, to ti insideri, kteří tušili, že AI bude velká věc, tak začali nakupovat ty akcie, po případě v kryptosektoru to krypto. A poprvé ty coiny od low třeba udělali třikrát, čtyřikrát. Pak bylo dlouho, dlouho nic a najednou se začalo ve skutečném světě propisovat to AI do výsledků firm jako Microsoft nebo Nvidia. Ty začaly strašně růst a AI projekty začaly taky růst, začaly to následovat. A teď už udělali ty projekty třeba dalších 10x. A teď v poslední době jako v tom zájmu kolem AI a s tím spojenýho Depinu je prostě brutální hype a ty projekty už jsou třeba 100x od toho low, který byl před rokem a půl, kdy se poprvé to AI začalo řešit. A to samé může nastat v těch dalších projektech, jako v těch dalších narrativech, jako je třeba ten RWA nebo GameFi a nebo Bitcoin ekosystém, protože tady ty projekty a ty narrativy jsou ještě mladé, ještě neměly úplně ten spouštěč. Třeba právě bych se zastavil, jestli chceme třeba nějak podrobněji rozebrat ten Bitcoin ekosystém, protože vlastně budeme mít halving. A můj tip je prostě, že ty Bitcoin ekosystém projekty po tom halvingu se začne o tom hodně mluvit a tam by mohl být ten jako prvotní růst tady tohoto narrativu. No tak pojď to trošku nějak nastínit, malinko blíž řekněme. Bitcoin, každý zná prostě Bitcoin, že jo? Tak co je Bitcoin ekosystém? To asi není Bitcoin Cash a spol. Tak co to znamená, jaký ty coiny by mohly a z jakého důvodu jako získat nějaký ty hype? V posledních letech se začalo ve velkém vyvíjet projekty, které jsou nějak postavené na Bitcoinu. Ať už to jsou nějaké nadstavby, nebo jsou to vyloženě layer 2 sítě, které umožňují smart kontrakty, jako to vidíme třeba na Ethereum ekosystému. A mají zabezpečení, vlastně využívají zabezpečení samotného Bitcoinu a jeho sítě. Takže většina těch projektů právě cílila ten svůj release, ať už třeba mainnet vůbec toho projektu, anebo release jejich tokenů právě v okamžiku tady tohoto bullrunu a většina to cílila právě na ten halving. Takže je spoustu projektů, jako třeba Stack, STX, který je největší vůbec layer 2 pro Bitcoin, tak má spustit svůj velký upgrade sítě a měl by se přibližovat jakože rychlostí a kvalitou sítě Solaně a podobným blockchainům, které jsou vyloženě určeny pro mainstream, právě kolem toho halvingu a spoustu jiných momentálně těch layer 2 sítí bude spouštět mainnet. Ať my třeba v kryptoskupině sledujeme, co se týče airdropu, Bouncebit nebo B2 Network nebo Merlin Chain. To jsou všechno sítě, které právě teď spustily mainety nebo je budou spouštět po tom halvingu krátce a budou se snažit jako vytřískat v uvozovkách co nejvíc z toho, že bude zájem o Bitcoin. Martine, ty nějak takhle sleduješ tyhle ty rotace, trendy, sektory? Máš tak nějak představu o tom, že třeba něco držíš a je to v rámci nějakého toho sektoru, nebo tě zajímá vysloveně jenom ten jeden prostě token a to, co on tam jako přináší, coin a to, co on přináší? Já úplně nesleduju takhle konkrétní projekty, bo to se nezajímám, na to nemám čas a asi mě to ani tak jakoby úplně nezajímá. Ale mě to zajímá spíš jakoby celek. A já si myslím, přesně jak Lukáš říkal, že budoucnost těch kryptoměn, teď nevím, jestli třeba těch nových nebo nějakých těch dinosaurů, jak jsi říkal,
tak bude právě provázání těch infrastruktury nebo myšlenky jejich funkčnosti s již existujícími firmami. Mně se třeba hrozně líbí, nebo myslím si, že to bude i budoucnost, že tady ty projekty se budou jakoby opakovat, a to je spolupráce Solany a Amazonu. Solana v podstatě využívá nějaké své myšlenky, možná už i rovnou tu blockchainovou síť, k tvorbě B2B, myslím, uvnitř Amazonu a pro nějaké VIP klienty. Jo, což znamená v podstatě, oni zrychlí komunikaci mezi sebou, zrychlí třeba tok dodávek, tok informací, tok dokladů. A to si myslím, že bude budoucnost, řekněme, nějaká ta následující vlna třeba po tom halvingu, kdy ty kryptoměny nebo ty velké projekty, které jakoby skutečně vytváří nějakou hodnotu, budou skutečně pronikat do toho již existujícího světa. Mně se hrozně líbily dřív, nebo dřív tak půl roku, rok zpátky, jak se hrozně spekulovalo nad tím, jestli vůbec kryptoměny jako tokeny mají vůbec nějaké uplatnění, jestli jsou vůbec jakoby pro praxi nějak přínosné, jestli mají nějakou hodnotu. A já si právě myslím, že možná letos, možná příští rok, možná po tom halvingu, tak právě se těm tokenům, těm projektům začne dávat hodnota právě ve spolupráci s těma již zavedenýma společnostma. Jo? A to je přesně to, co podle mě říkal Lukáš, nebo na čem to, co jsem tak vydedukoval, že tohle může být právě další jakoby impuls, další důvod vlastně k růstu, jednak k valuaci celého trhu a jednak k růstu těch jednotlivých projektů právě ve spolupráci s těma velkýma firmama. Jinak v chatu tam mám potom komentář na Litecoin, to se potom podíváme, možná i Martin se to podívá třeba z techniky, uvidíme, protože já k tomu z fundamentálního nemám z toho tolik co říct, pro mě to je trošku ten dino možná, jak tady říká Luky, z tehdejší doby, ale třeba na technice to samě co třeba bude rýsovat, kdo ví. I to, jo, to je super myšlenka, takový ty coiny, tokeny, které jako spolupracují už s firmama, byl hodně známý Polygon, který snad byl se Starbucksem, nevím, bylo to strašná spousta. Luky, nějak to co sleduješ, jaký ten token projekt, coin spolupracuje jako s reálným světem, vlastně s reálnýma firmama, nevím, jestli u toho Gamify třeba se to nějak jakoby řeší víc, nebo jestli tam to jsou vyloženě jako gaming kryptoprojekty a nemají nic společného s tím gamingem z toho akciového světa. Jak to vlastně vnímáš, že tu provázanost toho krypta s tím reálným, s těma firmama reálnýma, nebo akciovýma a tak dál? No, tak v poslední době bylo brutálně populární právě co se týče ten DePIN sektor, což vlastně jsou projekty, které poskytují nějakou infrastrukturu právě pro reálný svět. Častokrát využití vašeho počítače v rámci decentralizovaného sdílení výpočetního výkonu. De facto ty projekty dělaly nějaké cloudové řešení z vašeho počítače. A tady tyto projekty ve velkém spolupracovaly s NVIDIA. NVIDIA je zapojila do nějakých startupových svých fondů, že investovala do nich a oni za to poskytovali tu výpočetní techniku tady té své sítě. Takže to bylo takový zajímavý, já jsem to upřímně do detailu nesledoval, protože od toho, kdy čtvrtý, pátý projekt, co jsem sledoval, oznámil spolupráci s NVIDIA, tak jsem si říkal, no tak už má NVIDIA všechny, už to chytá jak Pokémony, ale jako spousta projektů spolupracuje s těmi kryptoprojekty, co se týká toho Gamify, tak tam je to spíš třeba v tom ohledu, že samotný ty firmy, co se obchodují na burze, tak už začínají vytvářet ty vlastní hry. Třeba Take-Two, který stojí za GTAčkem, tak cca před rokem a půl kupovala Zingu, což je výrobce mobilních her a ten, co vím, tak už vytváří nějaké hry právě na blockchainu. A různě jakože to bude expandovat v těch následujících letech pro ten retail, co se týká Web3 a tady těch jako komerčních názvů pro něco, co bude nějaké propojení blockchainu s reálnými aplikacemi, které používají ty normální lidi. Okay, můžu ještě doplnit? Mě napadla ještě jedna věc. My to hodnotíme z pohledu jakoby toho kryptosegmentu a když se na tu samou situaci podíváme z pohledu vlastně těch akciových firm, tak co chtějí investoři vidět? Oni chtějí vidět, že růstové akcie rostou, že technologické akcie něco vyvíjejí. A to je přesně ono. Když
zkrátka akciová firma naváže spolupráci s nějakou tou krypto společností, tak je to přesně takový ten kompromis, kdy si obě ty firmy nebo ty společnosti můžou pomoct. Tím pádem poroste jak token, tak poroste samozřejmě i ta akcie. Takže tam si myslím, že to může být win-win situace. A myslím si, že tohle bude prostě trend. Neumím to říct časově, ale myslím si, že jednoho dne to bude trend. Jo, určitě v tom minulém bullrunu z těch spoluprací bylo třeba hodně, ale pak z toho spíš bylo takový sprostý slovo, kdy prostě to všichni považovali za skema nebo za něco, co nemá reálný užitek a je to jenom, že se chcou líbit a svést se na tom současném trendu, ale dneska už fakt ty kryptoprojekty se zapojují víc jako integračně, že fakt něco dělají s těma firmama. Tak ještě uvidíme, jak to bude jako z toho regulatorního hlediska, protože spousta altcoinů může být označovaný jako za cenný papíry, tak jak by se potom třeba řešilo. OK, tak možná pojďme tady z té rotace a z těch sektorů trošku dál. Máme tu samozřejmě i další, potom bychom se tomu dostali třeba i zpětně k tomu Bitcoin ekosystému a k dalším Linea Phantom si říká, takže bylo toho celkem hodně. Ale uvidíme, jak to budeme stíhat. Ukázali bychom si možná takon trošku toho tradingu, což je trošku jinačí asi způsob, jak vydělávat na tom kryptu. Ono ve finále i ta rotace je vlastně nějaká spekulace, že něco zůstane dole, něco jiného poroste. I to je tak trošku to časování, ten trading, ale takon asi Martin by nám mohl ukázat, jak vypadá ten reálný trading, jak to asi tak všichni známe, znamená obchodování, technická analýza, pohled na trh a tak dále. Tak jak to známe u Martina z Forexu primárně, z akcí DAXu, ale jak říká Martin, i v rámci té naší kryptové IP, takže tam vlastně obchoduje ty kryptoměny. Já ještě jenom zdůrazním pro nově příchozí, bude se hrát, bude se soutěžit o vlastně 3 místa v kryptové IP na měsíc. A když se přihlásíte do naší free Discord skupiny, máte odkaz v chatu, tak potom tam vyhlásíme, kdy, jak, co se bude hrát. Ale teda primárně dostat se na tu naší free Discord komunitu je tam velmi snadno, velmi rychlý. Tak on už nechám potom prostor teda Martinovi, až budeš moc sdílet, tak pojď sdílet. Tak mělo by být všechno vidět. Musím říct, že si mě tradingem zaskočil. Já jsem měl nejdřív připraven povídání o budování portfolia, ale OK, pojďme na ten trading. Řeknu takový příběh, jak jsme se vlastně dostali k současné metodě toho obchodování krypta. Na Forexu, na akcích, na komoditách běžně obchodujeme volume profily. To je známá věc. A začali jsme vlastně tuhle věc používat i na tom kryptotrhu. Jenže tím, jak jsou ty trhy volatilní, hodně tam jakoby je volatilní i likvidita, což znamená kapitalizace těch jednotlivých tokenů, tak ty supporty a rezistence z toho objemu spíš jako nefungovaly. Hodně jsme bojovali s tím, že buď to nedotáhli, což je jakoby součást té strategie, ale horší bylo, že tím, jak klesla třeba likvidita toho aktiva a ten trh byl volatilní, ten token, tak oni to prostě prostřelovali. No a to je problém. Pak se samozřejmě nedá vlastně vůbec řídit money management, ten trh vám projede supportem, projede rezistencí, takže vlastně neuděláte vůbec nic. A tak jsme na tom kryptu začali používat takzvaný výběry likvidity. My tomu máme, nebo na Forexu tomu říkáme stop loss hunting. Jednoduše to je záležitost, kdy vlastně vstupujeme na těch úrovních, kam by většina lidí dávala svoje stop lossy. Takže vybíráme vlastně jejich stop lossy. A já tady mám připravenou ukázku na thresholdu, což je jeden z tokenů, který mám v tom svém dlouhodobém portfoliu, tak to když tak okomentuju potom. Ale tady právě nastala ta situace, kterou v tom tradingu obchodujeme, kterou hledáme. Což znamená, když ty levely připravujeme, všechno je to připravované dopředu, tak přemýšlíme nad tím, kam by asi retailoví obchodníci dali své stop lossy a tam by je ten trh vlastně mohl jít vybrat, protože tam vlastně vzniká likvidita. No a úkolem toho trhu je samozřejmě tu likviditu vybírat. A tady máme naprosto úžasnou ukázku toho, jakým způsobem ten trh chodí tady do těch důležitých úrovní. Jo? Prostě krásně otestuje tady ten celý cenový výběžek. Tady z pohledu nějakého jako price action a komentářů, tak tady byl agresivní růst, vymizení kupců, což znamená, za tuhle cenu už vůbec nikdo nechtěl nakupovat, nechtělo se obchodovat, takže ten trh hodně klesl. No a víme, že v tuté ceně právě docházelo v minulosti k vymizení těch kupců z trhu. No a teď se nám to celé potvrdilo. Jo, takže tuto jsou úrovně vlastně, které my hledáme a ty úrovně obchodujeme od poloviny minulého roku
a je to zisková strategie. Já jsem na přelomu roku vychází prostě takový jako sumář našeho tradingu, obchodní výsledky, a tam jsme vlastně, musím přiznat, na kryptoměnách skončili tradingem na nule, ale tam byla půl rok ztrátový na tom volume profilu a půl rok ziskový právě tady na té strategii. Takže letos vlastně jsme tam ziskový a obchodujeme tu ty situace. Jo, další záležitost. Tady v podstatě ten trh dělá cenový výběžky, několikrát otestovan, víme, že tady ten trh nemohl prorazit a klesá. Tady řekněme taky, tohle už je hodně riziková záležitost. Ale tady prostě ten dlouhodobý na denním grafu krásně si prostě vybrali ty high, vybrali si likviditu a boom, raketa dolů. Takže v současné době obchodujeme vlastně na kryptoměnách pouze jenom jeden jediný styl, to je tady ten stop loss hunting, výběr likvidity. A úplně bych nedoporučil obchodovat ten oblíbený volume profile, takový ty profily tady takhle po stranách, nějaký kumulativní, protože ten trh není stálej, je hrozně volatilní, hrozně se tam mění kapitalizace těch tokenů, což má vliv na likviditu, a ten trh, můžu říct ze zkušenosti, prostě projíždí. Tady je třeba support, osobně si myslím, že to prostě projedou. Jo, tady máme proražen cenový high, ten trh si nabral likviditu, nabral si momentum, myslím si, že tady dojde k nějakému většímu poklesu. Takže to je asi všechno. Vlastně k tradingu je to jednoduchý, ale je to funkční. Super. Jenom nějaký úplně detaily typu stop loss profit target, takový jako řízení rizika, je to stejný jako u toho Forexu, u toho PMK, nebo je tam taky nějaká specifičnost? Je to v podstatě úplně stejný. S tím rozdílem, že v PMku to ředíme. Kdo nezná ten pojem, tak vlastně tady ten cenový výběžek, jeden vstup, druhý vstup, třetí vstup, čtvrtý vstup. Já tohle na kryptoměnách jsem to přestal dělat z jednoho prostého důvodu, že tady vůbec není žádná logika, kde se dá vstupovat. I kdyby jsme to cvakli na 30, třeba na 15 a hledali skutečně nějaké rezistence tady v tom výběžku, tak mám vyzkoušen to, že tam ten trh stejně nebude reagovat. Že ten trh je prostě tak jako málo likvidní nebo až moc volatilní, něco z toho, že on v podstatě tady tuhle mini strukturu toho trhu v podstatě jako ignoruje. Něco jinačího by bylo třeba na Bitcoinu, který je kapitalizovaný, takže tam ta struktura trhu jako funguje o něco líp. Nicméně tady na těch altcoinech se mi to prostě nevyplatilo. Tak navíc jako určitě se to dá ředit, navíc jako když to tady prostě takhle naředíme, tak nezískáme úplně nějakou jako extra výhodu tím, že to nakoupíme prostě o nějaký pidi kousíček jinde. Jo, takže já z toho důvodu to obchodu tím stylem jeden příkaz, od voka úplně to nehrotím, od voka to dám někam doprostřed třeba toho knotu a stop lossy, tak ideálně cvaknu o time frame navíc, jakoby vyšší a podle toho zadávám stop loss. Ty stop lossy jsou u kryptoměn hodně jakoby vzdálen. Jo, kdybych to měl přirovnat k Forexu, tak třeba 100 pipů. Jo, je to jakoby hodně velký stop loss a jinak řízení toho obchodu, kdyby ten trh prorážel, je úplně stejně, jako děláme na Forexu, akcích, komoditách, prostě budeme tu pozici odhazovat. Jo, tady se dá natáhnout takhle Fibonacci retracement, na 50 odhodím část, 61,8 odhodím část, no a pak už to bude redukovaný stop loss, anebo se ten trh ještě otočí na základě staré struktury trhu a půjde na break even, půjde do zisku. Tohle se stává, proto tam dávám hrozně velký ty stop lossy. Samozřejmě to má vliv i na riziko, ale tady se to prostě dá napákovat na perpetuálu, takže tím není problém. Jo, takže co se týče řízení, je to úplně stejné, jako používáme normálně, s tím rozdílem, že nevidím výhodu v tom tu zónu vlastně nějak extra jakoby naředit. Stačí jeden příkaz. Jo, super. Tak případně jste všechno a potom, až se podíváme k tomu, k té stavbě portfolia, tak pak si dáme třeba ještě něco dalšího, případně jestli bude. Vlastně tam byl ten komentář toho Litecoinu, tak jestli chceš ty, no, případně to můžu já okomentovat, to asi jedno, nebo se to klidně koukni rovnou. Já to vlastně můžu okomentovat u tebe na grafu, že Jo, určitě, já ti ho tam dám a ty povídej. jo. Jo, ten Litecoin je právě úplně ten nejtypičtější příklad Dinocoinu, kde vlastně token, který dneska nemá žádný užitek a prostě reálný fundament, tak jak se chová v těch jednotlivých bullrunech. Je právě dobrý se podívat, jak rostl v tom minulém bullrunu, protože Litecoin přece jenom byl
Hlavním aktivem v tom roce 2018 byl ten jeden z těch prvních velkých bullrunů. A v tom 2021 tak už byl takový slabší oproti té konkurenci. A je furt strašně oblíbený. Furt se mě na to někdo ptá, na ten Litecoin. Tak to vypadá, že ho neukážu, Tak já ho tam že se dám, mu se pojď, nechce. pojď se odsdílet. Já ho tam hodím. Já jsem si tu připravil taky tu ukázku. Tak, ty jste měli vidět ten zmiňovaný volume profile, market profile na TradingView. Tady to je teda BTCčko, Bitcoin a aktuální vlastně situace, dnešní propad. A jak jsme říkali, tak v zásadě jsme pořád v té fázi buy the dip. Já to vidím úplně stejně vlastně u S&P i u Bitcoinu. Aktuálně uptrend, bull market, žádná změna struktury, žádný nic takového dalšího. Je to samozřejmě trošku jakoby lákavý, že už to možná vyprchání momenta, půjdeme hodně dolů. Tady mám jenom čistou trendovou linii, klasické spojení, dost se tady ten trh vlastně dotýká, reaguje. Aktuálně dneska bojujeme právě o tady tu trendline. Tedy jak Martin právě říkal, to ty volumku a tak podobně, tak přesně tady to vlastně i vidět u toho Bitcoinu, tady krásný POCčko normálně tady asi třeba reagovalo i u toho Forexu, tady u toho Bitcoinu, i u toho Bitcoinu, jak je ta zvýšená volatilita, tak ten trh prostě rád tohle to propaluje. Ale zrovna u toho Bitcoinu třeba já osobně vnímám docela pozitivně i ten volume, ale právě zapojit volume pro profile, vidět to POCčko, vidět tam ten objem, ale vždycky počítat s výběrem likvidity, to znamená vždycky větší, prostě stop loss, mít tam nějakou tu další pozici, druhou, třetí, která bude vlastně pro ten výběr, že tam získáte trošku lepší cenu. Já osobně pokud obchoduju, tak hodně obchoduju právě Bitcoin, ani ne tak ty menší coiny. To třeba Martin právě obchoduje na Mexíčku, myslím, že tam pořád obchoduješ. Tady tam jsou i většina těch menších coinů, jak k nákupu a stažení třeba do vlastní peněženky, tak právě i k tomu, k si tradingu. I u toho Bitcoinu se mi líbí jenom jedna věc, a tady se bude nějak kreslit. Tak je znamená ta událost, kdy vidíme krásně vlastně úžasnou resistance u toho Bitcoinu, což je i pro ten Bitcoin dost silná likvidita. Tady zrovna to teda vychází úplně nádherně na POC. POC, Point of Control, zase úroveň, kde ten trh vlastně kde proběhlo nejvíce z obchodovaných kontraktů, případně tam byl trh nejdelší dobu, tak tady zrovna třeba Bitcoin úplně nádherně reagoval na tady z toho POCčko, tedy ono to vždycky záleží, ale u toho Bitcoinu vnímám dost podobný systém jako u Forexu, s market profilem, s volume profile, jenom prostě ten trh živej, držet se trendu, aktuálně spíše nákupy než nějaký prodeje a úplně bych to nehrál na zavírání, čistý zavírání gapů. Prostě ten trh si jde do nějaký té oblasti likvidity, buď to se odrazí před tím, nebo uprostřed, nebo si dojde právě pod tu trendovou linii, pod talou, prostě počítat s tím, že ten trh půjde trošku proti nám. To je tohle. A byl tu ten Litecoin a klidně na Binanceku Weekly, no to jsou ty coiny, které jsou ještě hodně dole pod tím vlastně maximem a Litecoin je pořád pod all time high aktuálně 74%, což je prostě, to je ten dino, no to je to, že už ani v téhle fázi, kdy tu jsou i třeba BNB, jo, BNB USD od Binance, tak vlastně atakovali předchozí high, protože má to nějaký využití, je to prostě pořád, je to nějak jako aktuální, a ten Litecoin, který kdysi dávno prostě byl fajn na nákup kávy v paralelní polis a když Bitcoin byl zasekaný, tak Litecoin docela fungoval a jako držel, tak dneska už to trochu ztrácí. No a samozřejmě on přidává ty funkce, které přidávají ty další coiny, ale strašně pomalu a je to takový. A třeba ještě překvapí, že já nevím, proč lidi to tak jako trápí, možná mají hodně schováno z předchozích cyklů, tak je to pořád zajímá, ale abych tam do toho prostě aktuálně jako nechodil. No. Z předchozích cyklů já osobně mám třeba Chainlink, pořád ještě Oracle, Chainlink, taky je to pod tím all time high, extrémně dole, ale furt to má za mě trošku jako nějakou auru, ale to taky držím prostě jenom proto, že jsem to držel, tak to držím, ale už nepřikupuju nic.
Takže to ne. A pak mám právě ty menší coin, si asi ukážu o tom s klukama, nebo si řekneme, co teď tam máme z toho víc. Ale vždycky samozřejmě každý z nás se může malinko splést. Třeba tady mrtvá Solana pro mě, tak taky není úplně dead, taky prostě pořád funguje, i když bitcoineři, ale já se jí směju, že se dá vypnout, zapnout. Ale když má nějaký využití teďkon s tím meme šílenstvím vlastně, na ní tuším jede taky ten VIF, a tak on hodně oblíbený, a ten čokl s tím kloboučkem, tak prostě vstup na burzu a taky tu jsme, no, to je u Binance z dolarů a už jsme byli na nějakých 4-5 skoro. A prostě potom ta Solana jede, no. Nevím, Luky, jestli to vlastně nějak taky sleduješ, tady ty Wi-Fi a další a tokeny, coiny, ty psí nebo prostě ty meme coiny. No, meme coiny, to je prostě těžká disciplína. Jak se tady bavíme o rotaci v rámci narrativu, tak meme coiny mají vloženě rotaci v rámci meme coinu. Jeden týden máš úspěšný psí coiny, druhý týden máš úspěšný kočičí coiny a třetí týden máš úspěšný prostě žabáky. To jako je. V tom se člověk nedokáže zorientovat Teď jen jsem tak. viděl, no. Nějakou PP Člověk Army. musí být úplnej degen, aby to točil ve velkým tady ty peníze. A pozor, degen to není žádný sprostý slovo. Já jsem si to dlouhodobu myslel. U nás na Discordu furt tohle tam jako znělo. Jsem říkal, proč si nadáváte, kluci? Teď tady buďte nějaká komunita. A ono to je jako označení pro ty, jako takový, no prostě. Co to je? Jako degen, já to znám jenom jakoby z českého, ty seš degen, ale ono to tady, to je označení, že prostě jedeš nějaký menší coiny, jako takový ty mini cap, nebo prostě ultra mini. No, já to nazývám strategie hero or zero. Prostě si vezmeš nějakou nižší částku a do něčeho to napereš a vybíráš to buď pouze na desetinásobku, nebo na nule, no. OK, tak to je když tak degen pro ty, co byli zmatený jako já, když jsem byl na začátku. Zřejmě Petra v chatu, případně když má nějaký dotaz v chatu, tak určitě pište na nějaký coiny, tokeny, projekty, tak podobně. Už nás tu skoro stovka online, už se připojíte i do toho free Discordu, za chvíli budeme dávat vlastně otázku soutěžní pro tři vstupy do té naší krypto VIP komunity, tak ať tam jste přichystaný. Z toho tradingu, já mám pár jako poznámek, jenom bychom to zaobalili, když to je to prostě komplikovanější disciplína, máme ale spoustu živých streamů, dá se obchodovat i bez páky, s pákou, páka u CFD brokeru, většinou třeba 1:2, kde se to dá i s tou pákou relativně bezpečně, ale pořád tam je prostě riziko extrémní samozřejmě, a dá se i bez té páky, třeba osobně Bitcoin, když byl dole, tak jsem ho bez té páky rád tradil. Prostě nákupy, když to půjde dolů, tak držím přikoupím. Já bych to úplně neoznačoval za obchodování, protože u tradingu je právě ta krása v tom, že umíme zavírat zisky i ztráty. Tady tam to bylo snazší u toho Bitcoinu, pokud tomu člověk věřil, že to na úplnou nulu nepůjde. Teďkon i u toho Bitcoinu vlastně to obchodování i bez té páky je prostě komplikovanější. Prostě jsme nahoře, můžeme jít dolů a být dole delší dobu a záleží, jak to každý dokáže ustát, nebo jeho peněženka, rodina, jeho cíle, plány. Tam potom prostě může ten kapitál hold být zafixovaný dlouhou dobu. Kdo zná Martina trošku, ví, že i on u toho akciového investování není tak vlastně aktivní, protože prostě to gro, ta krása toho tradingu je, že jsme vlastně ultimátně likvidní, že prostě člověk opravdu muž má to portfolio pořád k dispozici, nemá ho prostě zafixováno na 50 let v S&P. Ale zase druhá strana té mince je, že to je prostě náročnější disciplína. Klasicky. Je to klasika longy shorty, tak se viděl se i u Martina, ten jeho obchod byl prostě shortovej. Takže není to pouze o nakupování, je to i o spekulaci na pokles. A nevím, jestli Luky, ty třeba jedeš taky tu short stranu, jestli spekuluješ, že nějaký token, coin je vyloženě scam, takže ho prostě shortneš, nebo to necháváš jenom? Myslím si, že v tom bull marketu i skemy je těžký shortovat. To máte stejný i v akciovém světě, kdy prostě něco je vyložený skem. Spousta jako rešerší jako upozorňuje na to, že to je skem,
a že tam jsou třeba podvody s účetnictvím nebo podobně a stejně ten trh to vezne nahoru a pak ty short squeezy to vyloženě ještě vypumpují daleko víc, než by se to mohlo stát jako normálně. A to je jako problém i v tom, že vlastně během nějakého FOMA nebo tady toho velkého bull marketu ty longové pozice mají špatný funding, co se týká jako držení nějakých pozic a častokrát tam dochází právě k velkému nějakému otřesu, jak vymíchání těch longů, vymíchání shortů a v tom kryptu se to děje právě pravidelně. A asi jsme ještě vlastně, a to jsme říkali, aktuálně uptrend, to znamená spíše i ty tradingové strategie do toho uptrendu, ale dá se to brát jakkoliv. Martin tam má ten jeden short a prostě, když je tam ta volatilita, tak se dá i to. Ale osobně třeba u toho Bitcoinu, jak jsem se dneska díval, tam jsem si kreslil ráno tu vlastně linku, tak prostě ty longy mají pro mě jako větší smysl. A dokud nedojde k nějaký změně té struktury, tak i tam jsem pořád prostě spíše bullish. Dokonce i já. OK, tak No, pojďme. já jenom ještě doplním, že ty shorty právě třeba já osobně tolik netraduju, co se týká nějaké technické analýzy, ale dává mi třeba smysl shortovat v určitých pozicích ten trh, pokud právě mám spotový jakože velký pozice a nechci prodávat a chci se hedžovat vyloženě přes ty shorty. OK, tedy hedge. Jo, tak to mám stejný třeba akcie a versus prostě short S&P, tak to se třeba dá nějak taky takhle. Tak pojďme do toho portfolia. Skladba portfolia, možná si řekneme třeba prvně aktuální portfolio naše, jak vlastně vypadá, jak se možná přemýšleli o té stavbě toho portfolia, co s tím máme jako dál v plánu. A potom bychom se podívali vlastně, jak takové portfolio třeba dneska v dnešní době sestavit. Tak asi začneme u Lukyho. Luky, tvoje portfolio aktuálně, jak jsi nad tím uvažoval, jak aktuálně vypadá a možná i kdybys mohl klidně potom začít ty, jak bys to stavěl od dnešního dne, jak bys si dneska, co bys dělal jinak, nebo jak bys si prostě začal dneska stavět. Určitě, když jsem to portfolio stavěl před 2 lety, tak ten předpoklad toho, jak to bude vypadat dnes, je dost jiný. Prostě jsem se netrefil v mnoha věcech, i když pořád ty mé předtuchy tehdy se naplňují prostě v čase. Dlouho jsem měl třeba jednu z velkých pozic sázku na DEXy, jako je Velodrom a Aerodrom, což jsou hlavní DEXy na Optimismu a Base Chainu, kdy jsem předpokládal, že v bullrunu prostě tady ty DEXy naberou obrovský volume a to bude pak táhnout jako popularitu těch DEXů a jejich tokenů, což dlouhou dobu se nenaplňovalo. Měl jsem ty pozice třeba minus 50% jako rok a až teďka v posledních měsících, kdy začalo to FOMO na Base Chainu, tak třeba ty pozice udělaly jakože raketu 10x, myslím Aero, 3x Velodrom. Takže v tomto jako je, člověk se musí v tom průběhu času taky rozhodnout, jestli chce ty špatné pozice exitovat a radši přeskočit do těch novějších narrativů a tak, anebo vydrží v té své tezi a bude jako čekat, kdy se naplní. To je velice těžká disciplína a právě některé pozice, co jsem zvolil na začátku toho bullrunu, respektive ještě v tom bear marketu, tak jsou třeba pořád ztrátový a ten jejich narrativ prostě ještě nepřišel. Teď se bavím hodně třeba o některých DeFi projektech na Ethereumu. Prostě Ethereum ještě nezažilo tu svoji chvilku slávy a nemusí ji třeba ani zažít v tomto bullrunu. Takže to je jeden jakože z klíčových věcí, co nad čím uvažovat, když teda jako portfolio máte delší čas. Z druhého pohledu je důležité, i pokud dneska skládám portfolio, si říct, kolik coinů bych tam jako chtěl mít. Já jsem došel k tomu, že je lepší prostě širší portfolio, i když třeba ztrácíte přehled o těch projektech, že nejste úplně v detailu ve všech projektech. To hodně lidí právě má úplně opačný názor, že je lepší si vybrat třeba 6-8 lídrů, kde člověk je v detailu, kde v těch komunitách je fakt jako denodenně a ví všechno. Ale mně se spíš osvědčilo, že je lepší vydělat na jednom coinu velký násobky a na jiném coinu prostě třeba být ve ztrátě, než aby
několik mých coinů mělo nějaký průměrný výsledek nebo šlo s trhem. Takže to je prostě moja strategie, že lepší víc těch projektů je třeba s menšími market capy a vyloženě prostě zkusit trefit ty lídry těch hlavních narrativů, což se mi právě ve spoustě případů jako povedlo. OK, Martine, jak to máš ty a stavba toho portfolia aktuální a co, jak bys to řešil, kdyby si začínal teď, když jsi začínal vlastně před docela nedávnem, no? Jo, já zrovna teďko svouknu ty dvě mouchy jednou ranou, protože to portfolio je starý 3 měsíce, řekněme, necelý 3 měsíce. A já jsem postupoval, respektive já to vezmu i s tím tradingem, jakým způsobem vybírám ty coiny, na kterých budu obchodovat. A ty coiny musí mít kapitalizaci. Já si nedovedu představit, že bych tradoval nějakého žabáka. Jo, to prostě jako to mi nejde. Ale ty coiny, jakým způsobem vybírám, tak první vlastně to kritérium, tak bude kapitalizace. Já nenakupoval jsem do toho portfolia coiny, které měly pod 15 milionů dolarů. Takže tam je první hranice, to, co je nad, už mě zajímá, protože tam likvidita, je to kapitalizovan, takže když už do toho někdo ty peníze narval, tak tam může být pravděpodobnost toho, že je to nějakým způsobem pro ty lidi zajímavý. Já tam úplně neřeším ty fundamentální záležitosti, ty projekty v podstatě neznám, některé ty kryptoměny jsem neznal vůbec, než jsem je nakoupil. A já to řešil čistě vlastně z té technické stránky a využil jsem k tomu vlastně úplně primitivní záležitost. Když trh dělá vyšší low, tak je v uptrendu, takže já jsem to nakupoval. To byla první podmínka, že ten trh musel tvořit vyšší low, abych ho nakoupil. A druhá podmínka byla, aby ten trh byl na denním grafu nad SMA jako jednoduchým klouzavým průměrem, a to 200. Což už je vlastně dlouhodobý klouzavý průměr, který ten trh jednak respektuje. A v okamžiku, kdy o ten trh breakne směrem nahoru, tak se skutečně jedná většinou o změnu sentimentu. A ten trh je, byť neroste stabilně, to nejde říct, ale ten čas, který vlastně tráví ten trh nad tou SMA 200, tak je dlouhý. A tím pádem já získám vlastně čas si třeba nastudovat ten altcoin, nastudovat si tu fundamentální situaci, případně tu pozici redukovat. Takže tohle byly takový ty hlavní kritéria, jak jsem to portfolio sestavoval. Kapitalizace toho coinu musel tvořit vyšší low a musel být nad 200 ESMA. Super. Luky, ty řešíš nějak kapitalizaci? Řešíš ji stejně jako Martin, nebo třeba obráceně? Prostě co je nad 15, tak už ne, tak už to je třeba velký, nebo jak to řešíš sporu té kapitalizace? Nerad investuju do coinů, které jsou v top 50 dle market capu. Raději prostě investuju do menších, kde je větší šance vyššího zhodnocení. Ale co se týká jako toho, co je ta nejnižší hranice, tak tu žádnou nemám. Samozřejmě, když investuju do coinu, který zrovna dneska se spustil bez nějakého předprodeje a má prostě market cap 100 tisíc, tak je to pro mě zajímavý, protože tam můžu udělat ty 100 násobky, tisící násobky. A na jiných pozicích třeba zase tu pozici úplně ztratím, jsem třeba minus 50%, ale tady ta pozice, kterou prostě chytnu brzo a je to třeba zrovna nový narrativ, nebo je to no, nový vyloženě projekt, který je něčím revoluční, tak to je právě pro mě zajímavé. Takže já se zaměřuju spíš na ty narrativy, aby to spadalo do nějakého zajímavého narrativu, o kterém se bude mluvit. Druhým kritériem, aby ten projekt reálně měl potenciál stát se třeba lídrem toho narrativu. A pak vyloženě spekuluju z menší části portfolia do těch totálních low capů, kde už jako člověk nemusí spekulovat ani na to, že by se ten projekt měl stát lídrem, ale že prostě půjde s tím narrativem a chytne se toho sentimentu. OK, část toho cítím takový víc, ale jak ten fundamentální pohled, nebo větší ten fundament, naopak Martin víc prostě technika, co říká ten trh, prostě vidí uptrend, nakupuje a za stolik třeba ho nezajímá, co to vlastně ve finále musí extra být, nějaký ten narrativ nebo takhle.
OK, pojďme do chatu na chvilku. Vidím, že tady se opravdu skoro těch 100 živě se lidí. Děkujeme všem za lajky. Už je lajkujte, aby byl ještě někdy nějaký další livestream krypto speciál. Pendl, vypadá to, že asi roste. Luky, říká ti něco Pendl? No, Pendle je coin, který tady sledujeme na každém streamu. Tady můžem se na něho Drž ho tam, podívat. jo. Mrknem na něho, já se zkusím zazdílet. A rovnou i dotaz pro všechny můžeme. Čau, jestli můžu dotaz, tak kolik procent držíte v portfoliu Bitcoinu před výbuchem altů? Teď dokonce i komentář k tomu, že ještě nás čeká výbuch altů, to je ten sentiment, je teda nastavený takhle. A kolik portfolia? Dokážete kluci říct takhle z hlavy, kolik portfolia máte Bitcoinu? No, já jsem Bitcoin neměl de facto až do této doby, kdy jsem ho kupoval na all time high, ale to má svůj důvod, protože jsme začali s klukama spekulovat poslední měsíce právě nad tím Bitcoin ekosystémem a spousta projektů nabízí příležitost airdropu s tím, že právě zamknete svoje Bitcoiny do jejich projektů v rámci jak kdyby jejich DeFi, tak sbíráte různé body, za který pak můžete dostat airdrop tokenů tady těch projektů. Takže mě to zaujalo tím, že jsem prostě switchnul část svého Etherea do Bitcoinu a právě dal do těchto projektů. Ale procentuálně nevím. Každopádně je to menší část, kterou mám oddělenou de facto pro nějaký ten airdrop hunting a neřeším, jakou má cenu. Jo, Alt Hans, a z toho Alt bude asi altcoin, protože ten má nulu. A Dominik tam píše BVM, možná nějaký teda ticker, který případně sledovat. Martine, kolik ty máš Bitcoinu v Já to vím portfoliu? úplně přesně, je to 30,63% je Bitcoin. Teď je to málo, je to hodně, necháme to asi na každém. A u mě to je asi drtivá většina část v Bitcoinu. A procentuálně nevím, tipnul bych si třeba 70% může být Bitcoin a prostě zbytek mám ty altcoiny a další. A to potom tady, když tak přečtu, co všechno držím za altcoin, někdo by řekl nějaký jiný označení. Ale pojďme na Pendl. Pendl teda říkáš, kdy jsme měli naposledy stream, kolik to udělalo X? Koukám, že ta raketa slušný. Myslím si, že poprvé na tvým streamu jsme o tom mluvili, když to bylo na 1 dolaru. Takže minimálně 5x to udělalo. Teďka má to brutální nárůst v posledních týdnech z nějakých 2,5 na 5,5 dolarů. A ten pendl, to je opravdu jako asi nejlepší DeFi protokol tohoto bullrunu, kde on dokázal vytěžit brutálně ze všech těch narrativů, které se točily od liquid staking derivátů po teď real world assets, kde prostě přes tento protokol dokážete pákovat své pozice v různých airdropech, že získáváte prostě daleko víc bodů v nějakých bodovacích kampaních těch airdropů. Takže on na každém tom narrativu se dokázal přiživit a lidi to začali ve velkém využívat, protože to má fakt smysl. Když se tady podíváme na total value log, tak už prostě 3,5 miliardy je tam zavřených v tom protokolu. Takže to jsou úplně neskutečné čísla. Takže Pendl už na Discordu jsme to řešili si minulý týden, jestli Pendl prodávat, protože Pendl máme dlouhodobě v portfoliu. Je možný to na těchto úrovních už prodávat, protože jsem si říkal, že už tam nemůže být žádný narrativ, který by to nějak vytáhl ten protokol ještě dál, ale oni oznámili devs, že budou chtít expandovat na Solanu. Takže to je další možný narrativ, který to může podržet ještě na další úrovně. Každopádně my už třeba na té pozici jsme dost procent nahoře, takže už na těch 5 dolarech je to zajímavý prodat, ale myslím si, že těch 10 dolarů klidně můžeme v tomto bullrunu ještě dát. To je hezký, to je takový teda Discord coin. OK, Martine, tak klidně ještě můžeme jít k tobě a k tomu portfoliu. Říkáš teda 30% nebo 36, tedy něco, co tam bylo, procent Bitcoin, tak ten zbytek, co ho tvoří takhle? Co ho tvoří? Takže na druhé pozici mám Solanu,
ta je 10,58% portfolia. Potom je IDEX ze 6, VET ze 4, Cardano necelý 4, ETH necelý 4. Pak to mám asi dalších nějakých 15, který prostě něco, co mi se dělo do té technické analýzy, tak jsem to tam poslal a bude se to ten zbytek pohybovat okolo 3%, odhaduju. Mě ta Solana, to je jedna z věcí, většinu toho portfolia jsem nakoupil jednorázově, ale tu Solanu, Bitcoin a myslím, že Cardano a Ethereum, tak jsem dokupoval právě na korekcích. Jo, u těch třeba u těch menších coinů si to nedovolím, protože jako tomu úplně nerozumím, takže tam jsem to nakoupil v nějaké technické formaci, která mi zrovna seděla do toho náhledu, takže tam to bylo podložen, ale že bych jako tam chtěl budovat nějakou tu větší pozici, to zase nechci. Jo, já tam skutečně cílim, mě jedno si to portfolio jako za 2, za 3 týdny prodám a vydám si z toho peníze na nějakou dovču třeba. Takže to je, jak jsem říkal právě na začátku, můžu to vybrat za 3 týdny, anebo jako to skutečně uletí Bitcoin někam na 100 tisíc a stáhne to altcoiny a já z toho nakonec udělám nějaký dlouhodobý portfolio. Takže úplně v tuto jasno nemám a budu se rozhodovat prostě až po tom halvingu, no. OK. Tak když se podívám já, co tu mám, tak kromě toho Bitcoinu, tak mám Ethereum klasicky. Mám tam, a teď asi budou holt diváci, nebo to, co jsou u nás na Discordu, vědět, Kata, tam 400% zhodnocení. Případně, když byste jenom nevěděli, o co se jedná, co to je, tak případně můžeme i komunikovat. Luky to bude vědět, případně Dominik z Discordu, protože Dominik, toho se vždycky zeptám, co mám koupit. Takže Kata, což je vlastně Gamify, Kuji asi nějakých 200%, tam Sone, Dione, tam taky jsou vlastně 400%. Mám tak něco ve ztrátě, Space mám ve ztrátě, minus 10%, mám tam Nexu ve ztrátě, asi třetinu. To jsou teda ty ztrátové. Poslední asi coin, co jsem nakupoval, tak byl Rio, který se hodně řešil, což jsou taky takové se virtuální pozemky, a taky tam byla komunikace ze strany toho BlackRocku, že prostě chce jít třeba tady tímhle s tím směrem, který tam právě přišel ten hype, jak říká Luky, takový to, že prostě něco pomůže tomu narrativu získat takový ten další, to další kopanec, tedy to bylo třeba to Rio. Koupil jsem si Vivko, ale tak spíš ze srandy, SNX, Frax, FXS, taky asi spousta bude znát. PancakeSwap držím už delší dobu a obecně to téma vlastně těch DEX je docela zajímavý, to možná i potom Luky by tomu taky mohl něco říct. Teď on hodně ulítl i vlastně Uniswap, který vlastně teď on dal tomu svému tokenu konečně nějaký jako reální využití, kdo vlastně drží Uni a ten token, tak bude vydělávat na těch poplatcích, který tam vlastně ty obchodníci protradujou. Takže proto teď on se jmenuje v oblibě ten Uni a samozřejmě je to zase blíž k tomu, co by se dalo označit za cenný papír, za nějaký spoluvlastnictví, spolupodílnictví. Takže otázkou, jak se k tomu postaví zase nějaký ten úřad. Ale znám třeba tady ty DEXy docela frčej, tedy i ten třeba Pancake, který mám nějakou dlouhodobou v portfoliu, BNBčko. S BNB jsem začal kdysi dávno klasicky na Binance, prostě kvůli poplatkům a kvůli jako zlevnění poplatků a ten token se prostě drží jejich, takže docela fajn. Mám tam i dokonce nějakou Solanu, když na ní furt nadávám, tak ale je tam nějaký hype, tak ji držím, ale je to pro mě úplně zbytečný coin, ale zase se nechci jako s někým hádat. Můj styl, co týká sestavení toho portfolia, tak je vlastně čistě Discord náš. Já nemám vůbec čas, jako Martin, investovat, obchodovat a dělat další věci a do toho ještě kryptosvět. Prostě nikdo nejsme nafukovací, takže já se obklopuju lidmi, co tomu rozumí, což je právě třeba Luky, což je Dominik a vlastně další lidi z toho našeho Discordu, jak často tady říkáme, ta kryptokomunita, to je vlastně to prostě nejvíc. Aktuálně je nás vlastně v krypto VIP skoro 200, což mi přijde docela fajn. A vlastně ne Bitcoin maximalistů, ale opravdu kryptonadšenců, co se zajímají, co se děje v tom blockchainu a v těch, na těch dalších místech. Takže ta komunita těch hodně chytrých lidí je fajn. Takže já opravdu sbírám ty nápady, ideje z té naší komunity, kde právě se zmiňují tady tyhle ty věci,
který jsou pro většinu lidí a prostě naprosto neznámý, nějaká Kataku, že kdekoliv jsem to řekl, i mezi kryptonáčenci, tak jako říkali, cože, co. A když jsem pak řekl, no, Coinset, se to tady prostě dělá, že jo, a oni, o to máte nějakou komunitu. Tady prostě ta komunita je fajn, v tomhle je to fakt super, protože prostě člověk nemá šanci to pochytit sám. A to vůbec ne, když jsou nějaký ty airdropy a tak podobně, kde opravdu je fajn, když třeba někdo vám dokáže vypracovat, jak získat nějaký ten drop a ostatní to vlastně můžou pouze skopírovat nějakou tu práci. To je v tom to je super. Takže mý velký dík patří tady Lukimu a Dominikovi a dalším OGs, kteří jsou vlastně v tom Discordu, protože jsem vyloženě šel po tom, co tam zmiňuje nejčastěji. Ale myslím, že jako může to znít jako docela jako sázka velká, ale vlastně beru jenom to, co nad čím se tak nějak ta komunita ve velkým shodne. Jsou nějaký ty menší coiny, ale pak tam jsou prostě coiny, který většina lidí, kteří v tom jsou od rána do večera, tak věří nějakým těm coinům 10, 20, tak to jsem si prostě sebral, je to takový diverzifikovaný portfolio oblíbených coinů a myslím, že to vynáší docela luxusně. Většina tam jsou stovky procent, se říká, nějaký jsou ve ztrátě, jako je Space nebo Nexa. A zbytek je vlastně v docela dobrým zisku. Je tam jo, Dione, třeba to jsou prostě Solary nebo eco-friendly blockchain. Samotnému si říkám, tak prostě to se snaží chytit nějakou vlnu, která tu byla kdysi dávno, ale je to spíš o tom narrativu, po čem ty lidi půjdou, po čem se prostě půjde a hold se vydělává na tom cenovém pohybu. Zmínil jsem tu, Luky, ty DEXy. Taky to hodně komentuješ, možná i ve vztahu třeba k tomu Baseu nebo prostě obecně centralizovaný burzy versus ty decentralizovaný. Jak tohle to vnímáš? Je tam nějaký trend? Jsou to dobrý tokeny, coiny, Pancake nebo Uniswap? Určitě je tam trend přesunu toho kapitálu z těch centralizovaných burz na ty DEXy. Jako dlouhodobě ty DEXy získávají velkou část podílu toho trhu, toho volume zobchodovaného. A určitě spousta těch novějších projektů se snaží přenést jako ten zisk právě na držitele toho tokenu. Jak jsi mluvil o tom Uniswapu, tak tam to teda ještě dořešený není, protože oni jsou vyloženě americký projekt, takže dost se tam bojí toho, že ta komise pro cenné papíry by je mohla zaříznout ve velkým. A ta komunita taky není jednotná v tom, jestli to teda udělat nebo ne. Ale jiný projekty to neřeší a už vyloženě přešli do toho módu real yield, kdy vyloženě ten svůj výnos toho protokolu se snaží přenést držitelům těch tokenů. A to jako už různýma způsobama. To asi není podstatný tady rozebírat, ale třeba ten Pancake, to je po Uniswapu asi nejznámější DEX, který napříč mnoha těma blockchainama má místo. A ten dlouhodobě nějak jako se snaží přetransformovat tu tokenomiku toho tokenu v to, aby ten token byl sám o sobě ziskový, aby nebyl inflační, takže oni mají různé burn programy, kdy vyloženě ten profit používají k tomu, aby nakupovali vlastní token, takový buybacky. A jiný protokoly zase to využívají vyloženě tím, že transformují ten profit třeba do Etheru nebo do USDC a to pak rozposílají držitelům těch jejich tokenů, těch DEXů. Takže v tomto ohledu mi to přijde velice zajímavý. Jak může být nějaký token, coin, nějaký kryptoprojekt ziskovej? Nebo vůbec může být nějaký projekt ziskový? Počítá se to především v tom ohledu, že nějaký projekt, řekněme třeba ten DEX, tak za každý swap, který ten člověk udělá na tom DEXu, tak si ten protokol vezme nějaký fee. Je to dost, nebo de facto úplně stejný, jak na centralizovaných burzách, kde ty centralizované burzy taky si vezmou nějaký poplatek. Hmm. Tak to samý funguje na těch DEXech. A teďka právě to bylo hodně zajímavé v tom ohledu, že se hodně snižovaly poplatky na druhých vrstvách Etherea, kdy vlastně uživatelům reálně klesly ty fíčka, co platili jak kdyby tomu Ethereu v rámci té transakce. Ale
uživatele vlastně neví, kolik co z toho poplatku jde tomu protokolu, kolik jde tomu té druhé vrstvě a kolik jde první vrstvě tomu Ethereum. Takže spousta těch protokolů si mohla třeba navýšit i ty fíčka, protože ti uživatelé jsou pořád rádi, že to je daleko levnější, než to bývávalo, ale ty protokoly jsou daleko třeba ziskovější od tady toho upgradeu Ethereum. Jo, tak u těch DEXů to docela chápu, jak tam prostě vydělávají na těch poplacích, ale ty další altcoiny asi většina jako nebude jako ziskový. Tam se prostě i ty airdropy, které se tam pošlou, tak nebo jsou ziskový ty další coiny, tokeny, gamify, třeba tohle, tak je to vůbec jako reálný, aby se dostali do nějaký fáze toho prostě zisku, aby jako byli soběstační? Jo, většina těch projektů v tom DeFi de facto všechny projekty dokážou být ziskové, když chcou. Když je používá určitý počet lidí a je tam určitá volume, tak oni si dokážou přes ty poplatky brát celkem dost. Co se týká třeba chainu, tak ty sami taky dokážou být ziskové, protože z každého zaplaceného fee oni si taky můžou vzít nějaký zisk. Může se jim to vrátit vyloženě pro nějaký účel, třeba to mají stanovený, pro nějaký rozvoj toho ekosystému, ale můžou to samozřejmě dropnout svůj governance token a tomu dát nějakou utilitu, že ty fee, který se spálí v rámci těch poplatků na síti, půjdou držitelům toho jejich tokenu. Tady o tom právě spekuluje dlouhodobě třeba Arbitrum nebo Optimism, že by právě mohli v budoucnu zavést něco podobného, že ze spálených fee na jejich chainu by to mohlo jít držitelům toho tokenu. Buď třeba, jak jsem říkal, buybacky, anebo přímo prostě by si každý držitel toho tokenu mohl claimnout čas od času prostě nějaký reward. Jo, je tu otázka od Jirky, jestli znáte Naka, Nakamoto Coin, se vám to něco říká. Nesleduju, bohužel. Martin taky kroutí hlavou. Já taky kroutím. Já jestli můžu, jestli už jsme teda Naka dořešili, abych měl otázku na Lukáše, mě to vždycky vrtalo hlavou. Jako investor, jaký smysl má řešit u nových projektů nebo už zavedených projektů tokenomiku a nebo třeba white paper? Dodržují nějaký ty firmy nebo ty projekty ty svoje v podstatě marketingové záležitosti, takovou tu svoji propagaci? A pak bych měl ještě jednu otázku. Pokud ne, reaguje na to trh, když oni si vlastně udělají cíl třeba 2 roky dopředu a dosáhnou ho, je to nějakým způsobem jako tím trhem naceněný, anebo zase naopak, když ho nedosáhnou, tak je to v podstatě jakoby taky naceněn směrem dolů. To je dobrá otázka. Určitě tokenomika je nejdůležitější věc v rámci toho projektu v nějakým dlouhodobým horizontu. V tom bull marketu se to vždycky dá překonat. To je, jak jsme se bavili o tom, i když projekt je scam, tak stejně může jít nahoru v nějakým krátkodobým horizontu. Ale v dlouhodobém horizontu, pokud ta tokenomika je špatně nastavená tím, že třeba do oběhu jde strašně moc tokenů v určitý čas, tak ta inflace může zabít úplně ten projekt. A co se týká naplňování nějakých cílů toho projektu, co si stanoví třeba ve white paperu nebo v nějaký roadmapě, tak mnoho projektů na tom taky dokáže zhořet, protože třeba naše milované Azero, tak to dlouhodobě si stanovilo určité cíle, které naplňuje strašně pomalu. A ta komunita už je tak naštvaná, že to jde tak pomalu, že cenově, jako i když máme bull market, tak ta cena je pořád stagnuje a jsou dlouhodobí držitelé, kteří ty tokeny prodávají a není tam úplně třeba poptávka po tomto tokenu. Takže určitě to hraje roli, no, ale je to vždycky potřeba každý projekt jít od projektu k projektu a každý je něčím specificky. Jo, super. Mě to právě jako, já jsem nad tím přemýšlel, jestli má smysl to nějakým způsobem zkoumat, protože akcioví investoři samozřejmě zkoumají, jo, ukazatele. Tak jsem si říkal, jako roadmapa je nějaký ukazatel vlastně toho projektu, jestli má vůbec smysl nad tím trávit čas. Takže super, jo, dík za odpověď. Ono je zajímavé právě být třeba na těch Discord skupinách těch projektů a číst si sentiment těch lidí, co tam píšou. Někteří
skupiny třeba to nevydrží a ti moderátoři začínají udělovat lidem bany na takových serverech. Třeba u nás v té airdrop skupině, když se prodlužuje ten airdrop a posouvá se, tak ty skupiny jsou pak úplně totální bordel, kdy tam každý druhý píše, kdy hodíte ten airdrop, slibovali jste to před 2 měsíci a pak jenom vidíte moderátory, jak tam banujou, banujou, banujou. Tak to určitě nedělá dobrý obrázek tomu projektu, že nedodržují to, co řekli a ti lidi ztrácí prostě trpělivost s takovýma projektama. Tak jo, půjdeme na další téma, asi jedno z posledních. To bude ohledně toho sestavení portfolia, spíš nějaký komentář váš letmý k tomu, že to portfolio může být krátkodobý, střednědobý, dlouhodobý. Tak co to vlastně znamená u toho krypta, případně u Bitcoinu nebo u těch altcoinů? Spíš nějaké jakoby zamyšlení, jak vlastně si to v hlavě nastavit. Proto to je prostě něco jiného než u těch akcí, tak když se bavíme o sestavování portfolia u toho krypta. Já to jenom ještě připomenu, protože si potom dáme asi tu soutěž. Úplně jsem na ní zapomněl, ať to není úplně na konci. A to jenom také nasdílím ještě jednu věc, tady Discord. Na ten náš Discord, když se přidáte, tak kliknete na tom, přejte se na těch 611 aktuálně. Většina z vás už tam bude, tady v té veřejné části, v té free crypto, je to asi přes 2000 lidí, ale asi co se dnes tak aktuálně dívají, tak tam asi většina z vás už bude. V chatu máte odkaz na ten free Discord od Dominika, kde tam se jenom přidáte sem k nám a tady v tom free DC a free kryptoměny, tak za chvíli Luky tam položí otázku a potom první tři vyhrajou to měsíční členství u nás v kryptový IP. A teď už k té otázce, asi to začnu u Lukyho, potom bych rád od Martina vůbec to zamýšlení nebo představu pohled na, jak se říká, ne time frame, ale ten časový horizont při investování do krypta, jak nad tím pomýšlet, měří se to rokama nebo cyklama, jak to vlastně orámovat třeba, tak kdyby si k tomu zkusil Luky něco říct. Určitě první věc, musíte být připraveni na to, že když teď kupujete krypto, nebo i když jste ho kupovali rok zpátky, tak ho musíte prodat, jakmile se obrátí ten trend v rámci toho cyklu. Prostě nemá smysl si myslet, že nějaký coin bude lepší než jakýkoliv jiný a prostě všechno to prodat při tom obratu trendu, nenechávat si nic, že si prodáte 80% portfolia a 20% si necháte do dalšího cyklu. Prostě ne, prostě prodejte to všechno. Jediný coin, který má smysl jako hodlovat nebo prostě akumulovat, může být ten Bitcoin. To záleží na vás, jestli prostě věříte té tezi, na které stojí ten Bitcoin. Ale cokoliv jiného prostě nemá smysl držet. Takže jakmile se rozhodnete, že ten trh chcete exitovat, tak prostě exitujte. Klidně jako postupně, ale prostě exitněte celou tu svou kryptopozici. To je jedna věc. Druhá věc, co se týká toho užšího časového horizontu, tak to asi záleží na každém a hlavně podle toho, kdy investoval. Já, když jsem investoval ty pozice před těma 2 lety, tak si můžu dovolit prostě to držet až třeba do konce toho bullrunu. Ale jestli vy prostě investujete do těch narrativů a chcete se svést na nějakém tom trendu, tak klidně můžete exitnout vždycky, když cítíte top toho trendu v ten daný okamžik. A pak se třeba do toho trendu vrátit, až přijde o 2 měsíce znovu na daleko lepších úrovních, si tam naberete pozice znovu. Takže v tomto k tomu přistupovat spíš tradingově než investičně, protože na ty velké investice už si myslím, že není čas. Není tam ten risk reward, který prostě byl. Jo, Martine? Já to asi jenom podtrhnu a podepíšu. V tradingu nebo obchodníci máme takovou jako poučku, že výběrem zisku ještě nikdo neschudl. Takže já bych se toho držel na těch kryptoměnových trzích. Pokud super, jako pokud cítíte, že je konec, že ten trh dosáhl nějakých vašich vlastně očekáváních, tak já jsem vždycky zastánce toho prostě vybrat si ty peníze, pak máte peníze, máte čistou hlavu, nemusíte vlastně spekulovat nad tím. Teď je Bitcoin takový hodně psychologický, protože lidi, kteří v podstatě to nakoupili předtím na all time high, tak jsou teď na nule, možná něco málo v zisku by měli být.
A teď jako oni budou spekulovat nad tím, jestli hele, tak já to podržím a ono to fakt udělá těch 100 tisíc, nebo to udělá 500 000. A zase už jim jde hlava. A to už není obchodní plán. Oni by podle mě měli být rádi vůbec za to, že mají možnost vystoupit z toho trhu jako ještě v zisku nebo aspoň na nule. A potom třeba spřádat nějaký jako už lepší plány investiční, obchodní, to už je na nich. Jo, takže už jenom vlastně to, že se teď vlastně ty dlouhodobě ztrátoví obchodníci dostali na break-even, tak to musí přece vyhodnotit, jako že předtím udělali blbost, nakoupili to na all time high, tak přece tu samou blbost neudělám znovu. Takže si myslím, že zkrátka prostě výběrem zisku ještě nikdo neschudl. Já to řeším takhle i na Forexu, i na dalších trzích a na kryptoměnách, jako to bude asi to samé. Jo, já jsem taky zavíral už třeba tu Kata Kuji, tak už tam asi poloviční pozice, než co jsem měl. Když tam prostě svitlo 400%, tak jsem to prostě vzal. A taky jsem dostal teda bídu na jako Xku amatér, to ještě uděláme 10x a tohle, ale prostě když se v tom jakoby někdo necítí komfortně, tak prostě může to tak být, ale se snížím si to riziko, tu třeba pozici, dostanu zpátky minimálně ten vklad nebo takhle a zbytek si třeba nechám. Tedy opravdu je to o tom asi mít ten plán jako dopředu primárně, no. Ne to potom řešit, až když ten trh udělá něco, co jsme třeba úplně nepočítali, neočekávali. Tak jo, pojďme na tu Můžu soutěž. ještě takovou malou psychologickou rychlou? Jo. Ze zkušenosti za 11 let tradingu vím, že je mnohem lepší psychologicky ustát to, že si vyberete zisk a pak to poletí, tak ono je mnohem lepší, lehčí ustát takový to, no tak jsem to mohl nechat, ale to, co hrozně bolí, když ze ziskové pozice dostanete ztrátovou pozici. To je potom jako tlak na psychiku. Jo, a to je přesně to, vybírat si prostě ty své zisky. To je ten moment, když lidi chtějí vrátit ten čas zpátky. To je Ano, pak těžký. chamtivost vyhraje a hlavně Jenomže peněženka. krypto se oproti akcím třeba nedá vysedět. Tam prostě nedostanete druhou šanci. Spoustu těch projektů už neudělá ty procenta, co udělalo předtím. Vlastně. Právě tam proto to je prostě dobrý na to myslet, na ten jako exit, to jsem říkal i v tom úvodu, prostě rozdíl mezi hodl Bitcoin, kde to prostě můžete hold vysedět, i když nevíte absolutně, co je Bitcoin, ale u těch altcoinů do toho jít pouze pokud jste schopni buď to přijmout ztrátu, nebo přijmout to, že jak říká Lucky Degen, prostě hero zero, prostě o ten vstupní kapitál přijdete, nebo o tu jednu sázku na nějaký ten coin, a nebo prostě mít na tom stole i tu možnost, že prostě vyberu část toho profitu. A tak jo, pojďme na to. Já se napíšu sem, vložte odpověď. Tak jo, tady se bude vkrát odpověď, správná odpověď na otázku. Michal už píše, já si doufám, že píše někam jinam a neskouší tady typnout třeba 100 tisíc. A tak jo, a tak tady teda aktuálně budeme soutěžit o krypto VIP, o tři místa. První tři prostě získají a je to dobrý večer Homer, zdravíme Homera. A tak jo, tady se můžete případně přidat, na kdo by případně ještě třeba to stihnul. A tak Luky, polož soutěžní otázku a uvidíme, jestli tady do toho lidi hnedka vstoupí. A tak nechám teď tobě prostor. Takže otázka bude směřovat na věc, kterou jsme tady už na streamu zmiňovali. A otázka zní, jak se nazývá token největšího DEXu na BaseChainu. Takže token největšího DEXu na BaseChainu. Tak kdo bude vědět, rychle tekon Google nebo spíš AI, tak vám to možná poradí. Tak první tři, co se napíšou, tak budou mít to měsíční kryptočlenství zdarma, kde je právě Luky a vlastně. Počkej, já tady vlastně ani nemusím ukazovat, ne, když tady potom bude někdo správně mít. Abych poradil někomu dalšímu. Tak uvidíme, počkáme si na správné odpovědi. A teda jsem říkal, v kryptu a kryptový IP je teda Luky, airdropy, staking, menší coin a tak dál a Martin je tam právě přes ten trading vysloveně, to obchodování, jak znáte, z Forexu, akcích, indexu DAX a dalších. Tak jo, tak první tři tam potom teda eventuálně vyhrajou, respektive vyhrajou první tři, co mají správně tu odpověď.
Mě napadá už to je asi jenom poslední věc pro ten dnešní stream a to jsou trošku jít zpátky k těm narrativům, který jsme tady zmínili, tak bylo tam pár věcí typu Linea, Phantom, tak jestli Luky máš k tomu, ještě něco, protože to se to hodně zmiňuje i v hodně kryptokomunitách, třeba Linea, tak on docela dost. Tak co to vlastně je? No, tak Linea je layer 2 pro Ethereum, podobně jako Arbitrum nebo Optimism. A stojí za ním tým, který patří mezi vývojáře Etherea a projektů na Ethereu a především známé peněženky Metamask. Je to vyloženě vysoce fundovaný projekt s vysokou valuací, nicméně teda ještě nemá svůj token. A oni právě mají airdrop kampaň, která je celkem rozsáhlá, komplikovaná a až překombinovaná, spoustu lidí na ňu nadává. Ale oni nedávno přišli s tím, že by chtěli ocenit v rámci té kampaně ty, kteří zamknou v uvozovkách svoji likviditu právě na tento chain v rámci projektů, které na tom chainu jsou. Těch projektů kvalitních na tom blockchainu moc není, a některé už mají z těchto projektů vlastní token. A právě to, že oni donutí spoustu uživatelů těch airdrop hunterů uzavřít tu likviditu tady v těch protokolech, tak jak jsme se bavili o tom, že některé protokoly můžou mít nějaký zisk právě z toho svého protokolu, tak tady ta likvidita dodatečná navýší prostě zisk tady těm protokolům, což může mít a asi bude mít vliv třeba na tokeny tady těch projektů. Takže my dlouhodobě třeba de facto v presale jsme kupovali token Mendy od Mendy Finance, což je největší lending protokol na Linea Chainu a s tím související DEX Links, který je taky velmi populární teďka na tom Linea Chainu. Tak tady ty dva tokeny v portfoliích máme. A tím neříkám, že je to třeba dobrá investice teď, ale je dobrý prostě se na ten chain podívat se na ty projekty, které tam jsou, na ty projekty, které mají svůj token a případně se rozmyslet, že tímto směrem by to mohlo být zajímavý. Ta likvidita teda tam ještě nepřichází v tak velkém měřítku, jak se předpokládá, protože ta kampaň ještě není spuštěná, ale v následujících týdnech a měsících se to stát může a je to právě spekulace na to, že se to stane. Ok, já teď se koukám do toho našeho Discordu na tu soutěžní otázku. Už tam jsou tři odpovědi, ale podle mě jsou špatně, ale nechám to na vás. Případně, jestli máte jenom jinačí názor, tak tam klidně ještě pište, možná to je špatně. Tak bereme tři správné odpovědi. Že v případě Luky zopakuje ještě tu otázku soutěžní. Jak se jmenuje token největšího DEXu na Base Chainu? Tady chceme token největšího DEXu na Base Chainu. A podle mě Luky nám v off record říkal něco jiného. Takže jenom proto jsem tak chytrej. A že podle mě tam bude trošku jináčí odpověď, ale to nechte to tam případně. Možná to je správně, vylosuje to potom Luky svým No, znaleckým okem. třeba se teď podívám na nějaký analytický nástroj a zjistím, že největší DEX už není ten, co jsem myslel, tak třeba no. Tak to potom nevím, co budeme dělat, ale to si To měl ne, zeptat. vyhraje ten, který tam bude napsaný, že největší, takže. OK, nechám to na tobě. Tak jo, za mě já tomu asi probráno všechno, co jsem chtěl probrat pro ten dnešní stream a tvorba toho portfolia, co to je ta rotace, co to je trading, jak o tom vlastně aktuálně uvažovat. Plně jsme to řekli, vlastně to, co jsme asi chtěli primárně vzkázat. Typu žádný mazání medu kolem pusy, typu jsme na začátku, pojďte do toho, to určitě ne. My jsme prostě už v nějaký fázi a teď on asi to nejvýstižněji řekl právě Lukáš, typu to investování bylo tehdy, když tekla krev, já si pamatuju, že jsme to tady opravdu rok, dva zpátky všem říkali, prostě teď se buduje portfolio, když to nikoho samozřejmě nezajímalo, a to tam jsou ty ta XX a teď prostě už to víc, to ten trading víc, takové to ani ne tak all in, ale opravdu vyhrávat ty dobrý, rotovat a prostě chodit si pro míň X, no, prostě třeba pro 100, 200, 300% bych řekla, to už i to je pro mě jako docela jako dost.
takový chtíč, takže už to je opravdu hodně o tom tradingu, ale samozřejmě každou chvíli něco někde vystartuje, teď je to pár dní zpátky, co možná i ten Mandy udělal raketu hroznou, předtím to byl ten Wave a tohle, takže samozřejmě furt ty coiny jsou, ale je to hodně o tom, je asi mít potom to portfolio, jak i říká Lukáš, roztříštěný do vícero, což mám taky, jak se mám ten samý pohled mám i u akciového portfolia. Vím, že spousta lidí chce porazit S&P takovým tím, že vybere 8 jako dobrých firm kandidátů a snaží se tam jakoby všechno sledovat a mít o tom největší přehled, představu. Taky jsem u toho jako hodně skeptický, ne že by ty projekty, ty firmy skemly, ale prostě myslím si, že tady se z mníšku úplně nevidím do všech těch firm, tak co bych asi měl vidět nebo co vidí z Wall Streetu. Taky se snažím spíš udělat si svoje nějaký i nějaký svůj index z nějakých firm, který se mi prostě líbí, třeba něco nadvážit, něco třeba podvážit, ale taky mít tam více těch společností, více těch aktiv. A stejně to mám vlastně i u toho krypta, no, když tady se spíš řeší to, že nějaký coin fakt může jít na nulu, může skemnout, může to být nějak napadený, ale tam to riziko je samozřejmě o mnoho větší. Tak jestli není žádný dotaz v chatu, nebo jestli nemáte, kluci, vy k tomu ještě za sebe nějaký důležitý téma, který jsme chtěli nakousnout a nenakousli? Tak já bych jenom se vyjádřil ještě k tomu, jak jako to portfolio postavit třeba teďka. Fakt bych jenom zopakoval, že je dobrý se zaměřit na ty hlavní narrativy tohoto bullrunu, najít si ty pozice třeba v těch korekcích. A šel bych teda prostě do toho AI sektoru, do RVA sektoru, do Gamify sektoru, do toho base chainu a do Bitcoin ekosystému. To si myslím, že je takových pět oblastí, které, když si vyberete ty lídry, tak v této korekci, která probíhá v dnešních dnech, tak se dá pořád vstoupit ještě zajímavě pro potenciální budoucí růst. Případně si identifikovat nějaký nový projekty v tomto narrativu, protože jsou to nové narrativy a přijde obrovské množství ještě nových projektů do nich, především třeba do těch her, jako strašně moc her přijde v následujících měsících, ať už to bude menší nebo větší projekt, tak se do toho bude dát vstoupit. To, ať si každý prostě zkusí udělat nějakou analýzu, my u nás ve skupině máme obrovský listy takových projektů ve všech těchto narrativech. Já osobně třeba ani prostě ty projekty nesleduju, ale prostě máme seznamy a člověk si v tom může projet a třeba najít nějaký zajímavý projekty. Takže takhle bych k tomu asi teďka přistupoval. To, co bude za měsíc, tak to prostě nevíme. Uvidíme, co ten halving, ale snad ten trh teda půjde ještě nějaký čas nahoru. Přece jenom duben bývá statisticky nejlepší měsíc pro krypto, tak snad to bude i tento měsíc. I pro krypto, já jsem viděl nějaký ten almanach zase, že i pro akcie je fajn duben. Tak třeba no tak to bývá fajn, takový ten poslední záchvěv před tím sell in May and go away. Pak a pak až vlastně na podzim zase. No. To je strašně rychlý. Ubíhá ten čas mezi prsty. Pozor na to. Tak jo, Martine, tvůj takhle závěr k tomu dnešnímu povídání, co tě napadlo, co bys ještě chtěl zmínit? Já bych asi zmínil jedinou věc a to je ohledně tradingu samozřejmě, že, nebo já se ještě vrátím vlastně k tomu, co jsme řešili s tím POC, protože to je jedna z věcí, která mě hodně osobně překvapila. Já jsem čekal, že když se do toho trhu vlastně dostanou velký hráči, což se vlastně teď v podstatě i stalo, takže se ten trh změní. No a on se vůbec nezměnil. Já úplně jako moc dobře nechápu, jak, že vlastně ten trh, byť jsou v něm obrovský peníze, jsou tam ty vlastně ty smart money v tom trhu. A on furt je takhle volatil. Mě to hrozně jako překvapuje. A myslel jsem si právě, že když tam vstoupí přes ty ETF-ka velký hráči, tak ten trh se změní v tom smyslu, že začne dodržovat ty zákony, které se vlastně dějou na tom akciovém trhu nebo třeba na tom Forexu, který jsou hodně kapitalizovan. Furt jako by ten Bitcoin je taková sranda kapitalizace oproti těm velkým jako hráčům nebo těm trhům. Každopádně ono to furt jako by když si teda Petře ukazoval, že tam jako nějak drží to POCčko, tak to jako jo, ale úplně to není jako na trading toho volume profilu těch objemů těch peněz. A já jsem třeba hodně zvědavý, jakým způsobem se tohle bude měnit.
protože tady máme vlastně i AI, což jsou nějaké, řekněme, vysokorychlostní obchodní systémy, které do toho budou zasahovat, budou vytvářet likviditu. Pak je otázka samozřejmě, kdo teďko vůbec vytváří likviditu Bitcoinu. A myslím si, že jako v tutom ten trading bude hodně zajímavý a zároveň bude hodně nebezpečný. To znamená, já bych tam za trading řekl určitě jednu obecnou radu, což je vybírat zisky a redukovat riziko. Určitě na tom Bitcoinu nebo obecně tradingu kryptoměn může hodně zlámat vás to, že obchodník bude prostě doufat, že se něco stane. V okamžiku, kdy ten trh letí, tak prostě letí. A když to bude výlet ke stop lossu, tak prostě vám ho s vysokou pravděpodobností zasáhnou. Takže potřeba mít skutečně jako obchodní plán. A to FOMO na kryptoměnách může být mnohem smrtící než nějaký FOMO na akcích. Přesně jak říkal Lukáš, jako prostě v altcoinu to nevysedíte. Tam prostě jako to může skončit a může to skončit buď na hodně dlouho, takže si v tom držíte kapitál, no anebo to skončí prostě koncem projektu, takže ty peníze prostě zmizí. Takže za mě rozhodně rada tak je vybírat si zisky a řídit riziko. Jo. U toho obchodování se tam jsou ty coiny prostě malý, až i ten Bitcoin je prostě strašně malý. Tam jsem ukázal to POC, to prostě může být jako náhoda, že tam prostě na ten trh reagoval, až to bude nějak dělat častěji, tak má smysl nějak třeba by se na to zaměřit, jestli se teda dívat na ten market profile, volume profile. Ale asi říct ještě jednu věc, to je prostě trend, to znamená, že se dá prostě trend a obchody do trendu, breakouty, směrem do toho trendu, zkoušel jsem obchodovat na Bitcoinu smart money, to vůbec jako nějaká obrácená svíčka předtím, jako to, tam to se prolítává strašně, takže to už spíš vidět nějaký velký objemy a prostě ten trh si dojde pro ten výběr likvidity, tedy držet se spíš toho výběru. K tomu, co říkal Luky, tak určitě se i třeba já z té konci konout víc na ty RWA, který jsem až tolik jako nedával, a na ten Bitcoin ekosystém, což mě přijde jako hodně zajímavý. Tady něco tam z toho vyzkoušet, nevím, jak se tam to úplně takhle se dívají bitcoineři, jak jim vadí, nevadí, to, že tam vlastně šli NFT a podobně na ten Bitcoin, asi se vždycky dá říct prostě Bitcoinu to je jedno nebo takhle, ale a záleží asi to, co by každý vnímá, ale tam to se teda podívám taky, jak jsme tady říkali několikrát, je fajn mít nějakou tu komunitu, kde se tohle se třeba řeší a tam jsou i třeba u nás stovky těch projektů, ať jde o ty airdropy a tak podobně, jak to jako splnit, ale právě i tady z ty menší coiny, každý tam třeba se zajímá o něco, že Dominik tam jim tehdy přišel prostě s nějakým tokenem na nemovitosti, real estate. A taky jsem tomu nedával moc jako naději a nakonec se ukázalo, že prostě super. A takže budu to mít komunitu, anebo případně napsat Dominikovi třeba, co se mu líbí, jak jsem to udělal já, měl docela solidní trefu. Ale samozřejmě to taky není žádný investiční doporučení. Za mě teda asi dneska to bude taky skoro všechno. Dominik píše ještě pro PC, uvidíme, co to je, nevím. Ale odkazy máte v komentáři nebo v popisku tohle z toho videa. My vybereme teda ty výherce. Myslím, že už jsem tam dokonce i viděl nějaké pěkné odpovědi. Takže případně se ještě zúčastněte, třeba to je špatně všechno. Vy tam vyhrajete něco na ten měsíc VIP. A žádný komentář nový, takže se uvidíme na Discordu, případně někdy BVM, ty nemovitosti. OK, tak jeden tip netip ještě od Dominika na závěr, takhle zdarma do live chatu. Tak jo, jsem se asi taky řekl úplně všechno. Bude potom záznam na YouTube, na Spotify. Uslyšíme se zase u dalšího nějakého streamu speciálního, až se bude zase co řešit, až budeme zase nějaké třeba v nějaké další fázi toho cyklu. Tak jo, kluci, mějte se hezky a mějte se všichni diváci taky moc hezky. Pěkný zbytek večera. Zdravím všechny. Mějte se. Taky čau, čau.